And now we have a Heartline in Czech with multi-language subtitles from a disciple of God in Prague, Czech Republic. S úctou a upřímností vyjadřuji mistryni svou nejhlubší vděčnost a srdečná novoroční přání a přeji vám vaší ctihodnosti mír, zdraví a dlouhý život. Kéž jste navždy tím nejšťastnějším, nejradostnějším a nejúspěšnějším osvíceným mistrem v tomto vesmíru. V každém detailu každodenního života jsem mistryni vždy hluboce vděčná. Jsem hluboce vděčná, že jste mi umožnila narodit se v tomto životě jako člověk a obdarovala mě meditací Kuan Yin, osobně mě vedla a milovala. V každé situaci vidím, že mě mistryně učí tak promyšleně a pečlivě a moje vděčnost jen sílí. Mistryně je zázračným příkladem, ke kterému mohu vždy vzhlížet a nad kterým mohu přemýšlet. Moje vděčnost vůči vám je nevyslovitelná. Po téměř 30 letech duchovního praktikování jsem si teprve nedávno uvědomila, že pouze mistryně nás skutečně učí hloubce vděčnosti. Nikdo jiný na tomto světě neučil vděčnost tak hlubokým způsobem. V okamžiku, kdy jsem pochopila, co mě mistryně učila, jsem se dotkla síly vděčnosti, nesmírně mocné, milující síly, která mě nevýslovně dojala. Pochopila jsem jasněji, proč nás mistryně vždy učí, abychom byli vděční. Za jakýchkoliv okolností, ať už dobrých či špatných, je vše láska. Mistryně mi umožnila prožít tuto neocenitelnou pravdu a já jsem jí za to nekonečně vděčná. Před několika dny mi mistryně udělila milost strávit jeden den meditací doma, kde se mi vše kolem zdálo být zároveň přítomné i nepřítomné. Tak lehké, klidné a vyrovnané, ponořené do bezmezné melodické lásky od vás, nejvyššího Boha vesmíru. Miluji vás navždy, s nezměrnou láskou a soucitem k Bohu. Dala jste nám veškerou svou přízeň a požehnání, zatímco v tuto chvíli vy sama jste v nekonečném vesmíru bez toho pohodlí, které nám poskytujete. Bolí mě srdce, když tohle říkám, ale slibuji, že udělám vše, co je v mých silách, abych vám vždy posílala překypující lásku a zmírnila tak vaši osamělost. Miluji vás. Upřímně se modlím, aby tři nejmocnější, Bůh, Tymkotu a jediný Syn Boží, kteří se sjednotili v jednu nekonečnou mocnou lásku, brzy naplnili svůj plán veganského světa, aby si lidstvo uvědomilo, že je zrozeno z Boží lásky a brzy se k vám vrátilo. Boží žákyně v Praze, Česká republika. Kind-hearted disciple of God, thank you for your Heartline. Master has this loving message to share with you. Devoted God's disciple, your kind words touch my heart. Sincere gratitude is powerful because it affirms the true nature of God and the universe. It is the natural state of mind of all souls as they think of God. When we are not thankful, we live in illusion and develop a sense of lacking which denies the presence of God. When we are grateful only for good things or getting what we want, we block the growth of our wisdom, which recognizes the purposefulness of everything that comes to us in life. It is wonderful that you have realized this. Continue your devoted Kuan Yin practice, and the deepening of this realization will allow you to further experience the true happiness of being fully alive and strengthen your resilience in all situations. May you and the light-hearted people of the Czech Republic know the bliss of heaven in your daily lives. Love you forever. If individuals do things which are damaging to other individuals and destabilizing the whole group, then that is something which can't carry on. So you have to behave in a moral way if you want to live in a social group. And that applies to humans, it applies to cows, it applies to sheep, chickens, fish, which live socially all the time, birds, which live socially. Dr. Donald Broom, PhD, vegetarian. We welcome your Heartline stories and or cute loving animal people clips. Please send them via suprememastertv.com/heartline.